Já vůbec nevím, vole, jak Hej, se na to hoši, mapa já tady hraju. fakt na ty nejnižší detaily nevidím nic. Já se omlouvám, ale budete to muset vyhrát vy. To je pěkný. Já už nekempěji. Serou mě ty okolní zvuky do prdele, já nechci vrtulník. Ale, já chci kroky. Však on odletí. A jo, zastalo mě to tak. Mně se to asi jenom zdálo, že to tak není, no. Jsi magor. Já to mám taky tak, no. Pojďte Bčko, tady tu mapu znám docela, možná trošku. Kde je Bčko? Tady nalevo. Já jdu za té FG Tomáš. No, pojď. Co je to za člověka? Kdo to je? Tak tady pojďte nahoru a tady můžeš okempit. Aha. Můžu s Bčkem to moc neokempím, vole. No, většinou chodí tudy, ale teďka tudy nejdou. Takže půjdou asi Ačko. Plant, Ačko, plant. Není na to mět fucking herní sluchátka. Jasně, vole, nedám ani jednoho. Kurva. Tak devítka, no, to bude horor. Ty vole. Jako tady s tím rastají, ty vole. Jak nemáš ČZ, tak teď vždy. ČZ to už je horší právě teďka po updateu, to je ten problém. Ale jako vodí tomu teďku. Defuzuju, pojďte mě krydoši. No tak jako už tady jsou mrtví, hele. Pěkně hodořen. Jsou mrtví. Pás do nohy, vole. Ty vole, já jsem zabil tři hoši, děláte si ze mě srandu. Beru tak devítku. Tak devítku ber, no. Ta je hodně dobrá teďka. Užij si to než jí pečnou. Ty vole, když jsem si přehodil skin. Jo, vlastně za teroristy, vole, jiný než za topku. Dubečko. Oni chcou zase pečovat té devítku. No protože ta je teďka až moc silná. Vypadá to, že dubečko, hele. Jo, dubečko. Tak jim jdem nakopat prdele, ne? Tak jako rád bych, no, ale víš co, ne, vždycky to bohužel vyjde. Sorry. Kurva. Výborně, Tome, výborně. Bizon prostě. Ty se vypísoval, offshitoval. Já říkám, prostě Bizon druhý kolo, když vyhraješ, jako tam není jiná možnost. Já mám Famas a dobrý Jochu, to dá Dimitri Jakunda. Jako to je close quarter, jako ono to je... No, ono to je, prostě, ono to je, jak jde, víš. To je to, že tady je close quarters, long range i middle, takže to je takový zrádný tady. Na ty běže jde vylíst, nebo ne? Ne. Ale bylo by to moc hezky. Lehnout se tam ještě s AVPčky, ale nemůžu tě strefit. Co jdou? Bčko je zatím clear. A. Všichni A. Auto Praha. Dva, viděl jsem tam dva teda, tak povno všichni. Je tam, nahoře. Naproti jenom. Já nevím kde, vole, prostě já tu mapu neznám, vole. Aha, zabil mě s pumpařinou. Jede na Ačko z Bčka. Už máme plant to Ačko. Děkuji. Děkuji Viper, zachránil jsi mě. Položil, ne, ještě tady je někde jeden. Jdeme. Tady. Reakce ty vole. Já jsem se teď moc netrefoval, no ale co už. Hele, hlavně, já, že jsme to přežili. Já nechci moc mlžit, ale asi se budu muset jít dokoupat, jo? Ježiši, vydrž, to nedělej. Kdyby náhodou mě jako zabili, nebo tak. Tak si z toho neradujte a berte. No to my jako se nebudeme radovat, to se neboj. Falečnou oběť. Já musím poslouchat rozprostřed kompetitivu. Já za to nemůžu, to řekni vyšší mocím. Kompetitivně se vykoupat, jo. Devana. To jsme mohli jít, vole, dřív. Jdou Ačko. Hoši, Ačko. Průchod mě zabili. Počkej, já se jdu zeptat. Kdyby ne, co, tak budu dvě kola automat. Už byli na tomáčku, hele, takže... Bčko, Bčko. Týden jsem nehrál, vole, už vůbec jako... Konec, vole, jsem... Já jsem nehrál dva týdny, takže... Mně to nejde vůbec, vole. To asi tím, že tu mapu neznám. Já nevím, zkoho bude vzbo, vím, že nevím, tak to... Je to v koho, to je koupé ona, já tam mám jít až pak, ne. Běž pro ně, já zatím defuznu. Oh! Magor! Zabil jsem ho, asi doufám. Ne, já dostal si asist.
On začal běžit tím kouřem totiž. Ne, já jsem viděl v tom kouře a začal jsem střílet všude možně. Jste neuvěřitelně úžasný, děkuji. Nevíme. Samozřejmě. Ty jsi úžasný, že se nemusíš jít tím koupat. Děkuji, děkuji. Ale můžeš si cucnout. Piču se. Tvojí vany, jo. Já, Illy, Bčko, Viper, Martoš, Ačko. Ne, do vany. Běž. Jsou už dole tady! Na tom Bčku. Dole by. Naproti. V kontrolním tom nesmyslu. Jeden je tam na topu. Kryu plant. Jsou nahoře. Na tom žlutém hajzlu. Jsou na plantu, jeden, mám ho. Druhej jsem jde. Toho už nemám. Děkuju, Viper, děkuju. Jeden v budově. Najisté, ono pánové. Jeden v budově, říkám. Výborně, hoši, výborně. Pěkně. A to se dělá ten neznámostý mapy, jestli bych řekl, jako teď to všechno. Co? No jako, že my to teďkon dáme, oni to nedávají. Pšt. Že prostě my jsme tak zmatený všichni, že prostě na sebe narazíme. Pšt. Hoši, 22 FPS. Tolik? 22. Jaké jste mám často na pokrova? Tomek, když ty zařídíš, že ten vrtulník odjede pryč, mám o 10 FPS navíc, tak jako, čiň se. Vypadá to, že douáčko. Cože? Douáčko. Že tu taky nemám o 10 FPS. Bude plentáčko. Jo, je plentáčko. Seskočil dolů ten zmrt. Sorry, Viper za killsteal. Ještě tam je jeden. Ty vole. Je po mně, je to na vás. Dva na dva. Nějakej. Na místě. Dva na jednoho. To je ono. Viděl jsi to? Tak? Já ne. Neposlušné tenisky já mám. S 20 FPS kama vás postřílám. Tradadadada. A furt jsi druhej, to je zajímavý. To je tím, že mám neuvěřitelný zásob. To je ten vole slow motion, vole. Není hovno. Lisovi to jede zpomaleně, vole. No to kdybys věděl, jak mě to jede, tak ty ten noťas, vole, rozkopeš a upečí z něho dva karbenátky. Jeden pro tvoju a druhý jenom tak. Jo, ty jsi na noťasu. Já kryju Ačko tentokrát, jo? A jsou taky na noťasu, vole, já mám 100 FPS. Že, ale ty máš herní noťas, já mám noťas tak, vole, minus 15 let zpátky, jo. Takže ty jsem jediný, kdo není na noťasu, no, to je úžasný. Motali se kolem Ačka, takže jo, půjdou Ačko. Pěkně to má. Ještě tam je jeden někde. Taky na noťasu? Dva už jsou no. Na pravý straně Ačka. Jo? Mhm. Ještě zatím jo, no. Dva tam prošli. Jeden. Ačko, jednoho vidím. Jednoho mám, jde vám pomoct. Kurva! Je tam AWPčko, Maverick by ho mohl zachránit. Hm? Já jsem to tam posral. Vole, Martino, co tak. Co to bylo? Poslední je v baráku. Náčku, no. Ano. To je ono. Zachraňte AWPčko, je venku z toho baráku. No, to vám nedokážu popsat. Tam, Martina, levo. To je ono. Co chceš koupit? Kupně šticu, M4. Dík. Ty vole, to má jenom jeden kill, to není možné. Já jdu opět Bčko a jdu to prolézt zadem. Přijde mi, že přidali nějaký rádiový hlášky nový teda. No ještě kontakt... Bčko, že jo? Kontakty B. Ale to je spíš díkoj, nebo co? Na Ačku jsem sundal jednoho, takže je to možný, že to je díkoj. Říkám Bčko kontakty, Bčko bomba. Bčko. Vidím ho tam. Sunej ho! Kurva! Bčko zabil mě, má 15 hápek. Marty. Jste dva, tomu dáte nějak. Marty má v zádech, to je ono. Ještě jeden je tam. Nebuj mě v zádech. V
poslední ticho, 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 ať ho Vapor slyší. Vapor, neměř do prostřed místnosti, měř někam, kde může přijít. Měř na ty dveře, no, tam. Jo, Marty! Marty, po tebou! Ty vole. Ty jsi péro, uf. Tak teďka se mě protočili oba dva origami, fakt. Ožiží. Ano, babi, já jsem slyšel, hned půjdu. On už se nám jde koupat. Kam jdeš? Jde se koupat. Já tam budu vás okamžitě se vrať. Já jsem tu, neboj, já teďka vykosím celý tým a pak mě musíte nechat. Ano, ten taky, jo. Dubéčko. A než se Kolio sprchuje, tak jako pauza nebo co bude? No tak nemůžeš to pauznout, co pravneš. Ačko bombu, mám na Ačku bombu. Však až dohrajem kompetitiv, tyjo. No. Já si pak zajdu na guláš. Ačko, Ačko ještě jeden. Ty vole, za 40 mě zarval. To je čat, tuhej. Tak to už jsem si nedal, tyjo. No. Máme tady bombu. Kempněte se, samci. Kurva. Pravý roh. Kempněte už. No, kde tam je děti? Ha. No, dobrý. A mlčte teďka. To je ono! Hoši, nic, já musím jít. To není dobrý, berte, hele. Berte to jako kompetitivní narážku na mou osobu, nashledanou. To není dobrý, tohle. Protože je druhý nejlepší. Jdu Bčko, pojďte Bčko, všichni tři. Ho automaticky, nebo ho necháme kliknout tím. Ne, jako tady jim to nedá ban, nebo tak něco. No právě, kdybychom ho kikli, tam mu to ban nedá. To je pravda. Je tam, vole, na té rampě. Ve dveřích tam je. Bral jsem mu nevím kolik, ty vole. Už je na plentu, mám ho. Jsou furt u toho Bčka, jo? Na té rampě. Jo, je tam pořád. Pořád tam je. Kurva, Ačko. On vždycky vyběhne akorát, ty vole. Co děláš na Ačko, Vapore? Říkali jsme Bčko. No, protože já Ačko se táhnou, že jo? Dobře. To znamená, že máme výhodu. Nevím tak v čem. V lidech. Já už to vidím, já se si nevšimu to. A bude Ačko. Mám ho teda nechat kliknout? Ať můžem bota ovládat, nebo? Musíme ho vyhodit. Tak se ještě stihne vrátit nějak. Aby nestihne. Tak jako... vždycky koupe vole tak 2 hodiny, vole. Normální člověk se koupe za 5 minut, že jo? No, ale kolik se koupe vole 3 dny, chápeš? Tak já jsem hned spadl důle, vole. Pod jakou zkratkou je Vesta? Jo, 5. Já popravdě ani nevím, já to mám na různých číslech na klávesnici. Já to mám právě taky nabindované. No. Já mám Vestu kolečko dole. A jako to je šikovný. Random zbraň, jakože jak když F1, víš, rovna kolečko navrch. Takže vždycky, když ho nakupuju, tak valím dozadu dopředu, no. Dám, jsou Bčka. Jeden je hodně blízko plentu. 2 v tom případě. Kdo Bčko? Vyšší Vipo. A? To je Ačko, no. Je tam Vipo. Mezi Bčkem a Ač... Ježiš, já jsem dement, vole.
Nebuď. Je na Ačku přímo. Má málo, má 28. Je kurva. Jste 2 na 2. Rychle vydefuzovat, vole, máte to vyřešené. A ještě po vás střílel, no to je úžasný tohle. Vole, tak si chce mít do defnosti, vole. Pěkně, to bylo šikovné. To bylo posledního. Ne. Ano, jsem říct, že jsem se trošku splotil. To nedělej. Tak běž do vany jako Ili. Ať nesmrdíš. Já půjdu taky, vole, budete hrát, vole. Tak jako stejně musíme čekat na Iliho, že jo, takže klidně můžeš jít. Já pokryju Ačko, jo. A Rube. Už jenom pak, vole. Karu na Ačko taky. Jdou Ačko, jsou tam, ještě tam aspoň jeden. Ačko flashbang, no. To je... Při nejmenším jeden, je možný, že víc. Ty vole, to není možné. Ačko. Na Bčku Marty, ale Marty má na Bčku ano, bombu. Na Bčku byla bomba. To je ono. A ticho. Bčko pokládám. Dobře. Ty vole, já už jsem si myslel, že ho nezabije. Pěkně. Pst, to nevím, jak se mu vůbec povedlo. Dělá defuse. On uhořel, že jo? Nebo Maverick ho zabil? Maverick ho zabil. Aha. Tak brá práce, Mavericku, čeče. Víte Čech, Slovák, Maďar, nebo co to je vlastně? Já nevím. Nevím, nerozkusil jsem mu ani slovo, když mluvil. Takže to bude Francouz. Jo. Proto mě psal na Steam česky. Dubečko. Vohle nejlepší prostě. Vive la France! A, ale se nám prej vrátil, nebo to už je bot. To je strajk. Někdo vkráčí do dveří, vole. To se to tak slyší na Skypeu. Jak to jde? Vyhráváme. Ačko. Jsi okupanej, vole. Ačko, no, Bčko vypadá čistě. Já jsem měl ještě v Kauflandu, sorry. Pro zlevněnej cukru do korunu, jo. Ačko. Můžu. Kurva. Ještě jeden tady je. A už je to dobře. Ty vole, já jsem okupaný. Byl jsem na záchodě. Tak jsem musel zametat. Jeden je na spawnu na jejich. Jo, Maverick ho má. Maverick ho vidí. Maverick ho má super. Super, super. Ty vole, 13-0, děláte si ze mě pumplečku. Teď jsi to zakřik, takže konec. Vy jste borečci. Však já jsem neřekl, že hrajete dobře. To nehrajeme. Já jsem řekl, že je to prostě 14-0 a že je to boží. Je to boží. Všechno je tu boží. Je to byl tak dobrý film. Víte, jak to bolí, když je prasí golí. Beru Ačko. Já jeden proběhnul Ačko. Aha. A? Už to zdávaj. Nedivím se. To taky ne, ale mrzí mě to. Pokud. Aha, takže Bčko jeden, jsem dead. Ačko položili katalo. Ačko bomba. Na Ačku mě zabili, no. Ty vole. To jste vy, vole. Je tam někde AVPčko, ale nemyslím, že ho musíte nutně zachraňovat. Defujte. V těch dveřích Viper, jak ses na ně díval, by mělo být AVPčko. Ještě jeden, je tam Viper. Viper musí nabíjet. Co dělaj, ty vole? Beru ti vypo, jo. Chceš si ho nechat? Ne, dobrý. Ty vole. Jako chtěl to být a já jsem ho tam ještě pokropil. A tak kdo prachy kupte, vypo, já to hecnu na poslední kol. Tady máte vypo někde rtující. Tam máš Viper M4, jo? Jo. Je to rtující vypo. Dubečko. Zmizlo. Já mám to vypo. Počká se, vezmu taky. Hoši smoky Ačko. Granáty Ačko, fleše. Jeden je na Bčku. Už není. Lil. Smoke mezi Ačkem a spavnem. A. Ačko střecha nic. Ačko střecha jsou já. Já taky. Jsem tady říkal proto nic. Jeden dole, bomba, na Bčku. Nice! Ty vole.
Já jsem se nestihl ani utřít. No takže tohle mapu hrajem poprvé, tak je to docela... Ty vole, 15-0! A já 16-6, jako to je moje životní spole. Pojďte k devítky, to jsou teďka nejlepší pistole. Protože ještě neupdatili zpátky. Boho, já si beru vestu, já budu dělat dýkboj. Máme 3 tech devítky, to je úžasný. To si s tím můžu dovolit. Já na ní teďka potřebuji... Můžeš s tím běžet a střílet skoro 100% přesně. Jo, super, tak já jdu. Počkej se tý životě, jí mám teprve v ruce, jo, takže bych... Ale Fialový, pojď se mnou, vole, Martošu, do prdele. Tam nechoď. Musíme jít celý tým. Já jsem to šel hrašen. Pojďme celý tým Bčko. Pojďme zadem, celý tým zadem Bčko, ať budou... ty pičáni kempit na spavnu, bez toho. Au, to bolelo. Já zabil někoho takem, ty vole. Tak je teďka bullshit, takže... No další ráno jako. Teď jsi zabil svýho, teď jsi zabil Maverika. Eje, macha Bčko. Vidíš to Viper, jo? Lol. To je. 16-0, yes! Já zabil 4 lidi takem, ty vole. Je, hele, mám reward za misi. Jako tag je super. Tak je, no, tak si ho užij, dokud tě je, protože brzo nebude. Jak si tu misi vezneš, ty, Tome? Musíš mít pas. A. Musíš mít pasáčka ovcí. Takže řekni Wolfovi. Mhm. Čili tak se podíváme, v jaký mě to dali kvalitě. Lol, dívej se, co měli za tým. To je vybalancovaný, no, tohle. Ty vole, samý silver idiot. Ten matchmaking je čím dál tím horší, ty vole. Opotřebený. Ale vypadá solidně teda. Ježiš, co, jo, já mám teďka tohle. Ty vole, já bych chtěl ho v tu P90 jako v reálu, to musí být queer jak píče.